Tak dobrý den, já vás zdravím z Jihlavy a navážu na Lauru vlastně o tom, jak mluvila o představivosti, o tom, jak se třeba i zasnít. To jsou věci, které si myslím, že vůbec jako přestáváme používat a možná pro spoustu lidí vůbec nepatří do školy. A taky možná o to, o čem Laura mluvila, je o nějakým změně nazírání na nějaké stereotypy a na to, jak věci fungují. Tak já představím projekt Jihlava vzdělává kulturou, kde vlastně jsem se jako setkávala na spoustu úrovních s nějakýma předsudkama, a s nějakýma stereotypama a snažila jsem se je nabourávat. Jinak já tady mluvím za občanský sdružení Kvas, který vlastně tadyhle ten projekt nastartovalo a já jsem donedávna jeho vzdělávání, kterou koordinovala. Teďka pracuji na jiném projektu, který vám taky ke konci představím. Abyste věděli, proč trochu pochopili to, o čem budu mluvit, tak musím na začátek říct nějaký souvislosti toho projektu. Vlastně my jsme měli to štěstí, že Jihlava si udělala kulturní strategii, která probíhala participativním způsobem, takže do toho bylo zapojeno spoustu kulturních aktérů ve městě. A jedna z věcí, která tam byla pomenována, tak kulturní aktéři vlastně zjistili nebo pomenovali si problém, že ta jejich nabídka pro školy není vnímaná školami jako vzdělávání. Myslím si, že to je právě jeden z těch svých předsudků a možná teďka ještě v době covidu se s ním setkáváme úplně masivně, že umění a kultura je něco, co je až ta třešnička na dortu a vlastně ji nepotřebujeme, proto kulturní akce byly zavřeny jedny z prvních. Myslím si, že na školách taky se teďka soustředí učitele, aby zvládli ty základní předměty a výtvarná výchova a hudební výchova už nemají skoro žádný prostor a ty další umělecké směry už se do školy nedostaly vůbec. Tak myslím, že to je nějaký pohled na umění v celkové společnosti a ve vzdělávání. A my jsme se vlastně tady snažili navázat spolupráci mezi umělci, uměleckými organizacemi v Jihlavě a místními školami tak, aby si vlastně mohli vzájemně pomoct, aby to, co přináší ta kultura do škol, bylo pro tu školu smysluplný a akceptovaný jako vzdělávání. A proto jsme od roku 2017 tady udělali x workshopů, konferencí a právě jsme dělali i konkrétní programy na školách a Jihlava má teďka dotační program, díky němuž ty programy financuje. Vlastně jsme museli být takovým nějakým tlumočníkem mezi školou, ale i těma lidma z kultury a mezi municipalitou, aby si vzájemně nějak porozuměli a našli společnou řeč. A jedna z důležitých věcí, čímž se dostávám možná k tématu, jak může umění a kreativní učení na pomoc k nějaký transformaci, tak jsme si museli říct, že to, co děláme, není výchova talentů, jak je často umění jako vnímáno, co jsou vlastně třeba takovouhle roli zastávají základní umělecké školy často, nebo tak, jak vnímají kulturní organizace, často k tomu přistupovali, dobře, my vlastně potřebujeme si vychovat to svoje publikum, nebo potřebujeme interpretovat umění a přivízt děti třeba do galerie, do divadla, aby nám sem pak chodili jako dospělí, ale vlastně společně
jsme našli ten základní jmenovatel, který může ta kultura nabídnout a identifikují ty školy jako něco, co je pro ně důležité, a to je vlastně nějaký osobnostní rozvoj, práci s motivací žáků a rozvoj klíčových kompetencí. A pak samozřejmě jsou na to navázané i ty vědomosti, které, když jsou součástí nějakého zážitku, tak fungují mnohem intenzivněji. Tady jenom takový trochu přehled, že vlastně pracujeme na všech školách v Jihlavě a je tady jenom výčet organizací, které se vlastně do toho zapojily tady v Jihlavě. Takže jsou tam zastoupeny spoustu jako uměleckých směrů, nejenom třeba jeden. No a aby jsme mohli tvrdit, že to, co nabízíme, má nějakou jako kvalitu a má to pro školu smysl, pro rodiče, aby učitelé mohli obhájit, proč děti se zrovna teďka neučí, já nevím, historii nebo český jazyk, ale skáčou v tělocvičně, a nebo malují obrazy, tak jsme museli pomenovat nějaký kvalitu těch programů. Současně to si myslím, že bylo důležité pomenovat si to pro město, protože jestliže na něco dává finance, tak potřebuji vědět, na co přesně. A zase to byla nějaká možnost, jak najít právě společný jazyk. A samozřejmě učitelé museli identifikovat ty programy, jakže to je vzdělávání. Takže to bylo, ty programy jsme hledali tak, aby byly navázané na rámcově vzdělávací programy na školách. Program musí žáky bavit, což neznamená, že by měli mít od začátku do konce zažívat nějakou legraci, ale byli právě do toho smyslu plně vtažený a rozuměli tomu, co dělají. A paní učitelka nemusela honit žáky, teďka buďte potichu, jdeme do divadla, tak jen abyste nám tam neudělali ostudu, ale vlastně jsou do toho vtažení naprosto přirozeně. A nejvíc, co bylo jako oceňováno učiteli, je nějaká unikátní hodnota, kterou kulturní sféra může do školy přinést. Je to něco, co vlastně ta škola samotná nemá. Nějaký specifický exponát, zpracovali s těma dětma umělci, takže ta osobnost umělecká, nebo nějaký technologie, techniky, způsob práce, s kterou ty děti se setkaly. No, doteďka by to všechno mohlo vypadat krásně, město dalo peníze, spolupráce, našli jsme společný jazyk, kreativní učení a škola, ale vlastně si myslím, že ty nůžky jsou pořád strašně moc rozevřený a vidím to až takhle kontrastně, i když chci upozornit, že to tak není na všech školách. Spousta škol už jako funguje dneska jinak, ale myslím, že tak, jak je tradičně škola vnímaná, tak je právě zaměřená na znalosti, maximálně na dovednosti, ale aby se vlastně pracovalo s postoji a s hodnotami, tak to je vlastně do toho si už málo který učitel jako chce pustit. Škola rozvíjí děti dost často k nějakým specializacím, když to si myslím, že ten umělecký pohled přináší nějakou komplexnost na ty jednotlivé problematiky. Škola dost často používá nějaký ověřený jakoby pravdy, kdežto umění dost často pracuje s něčím, jako je zpochybňování a hledání nějakých nových cest. Tak se vlastně často definuje ta kreativita, že to je nějaké hledání nových forem, nových podob, nějaké nabourávání těch schémat myšlení. Současně taky škola pořád připravuje hlavně na zaměstnání. Takže tady jsme v nějakém kolotoči toho, že musí ze základní školy být děti připraveny na střední školu, ze střední školy na zaměstnání nebo na vysoké škole zase na zaměstnání. Ale vlastně už to není nějaký rozvoj té osobnosti a vůbec kompetencí toho, že já jsem součástí toho světa a můžu ho ovlivňovat. Což si myslím, jsem to takhle jako rozstřídila, myslím si, že to je umělecká sféra právě jakoby nabízí ten nějaký protipol.
No, tady jenom jsem, když jsme potom vlastně v minulém roce jsme začali dělat nový projekt v rámci Jihlava kulturou, který se jmenuje kampaň Jihlava mi není fuk, a vyhledávala jsem si k tomu nějaké informace, tak většina lidí při otázku, jestli by se děti měly zajímat o klima, tak 87% dospělých řeklo ano, určitě by se měly děti zabývat nějakými ekologickými tématama a klimatem. Ale když se potom ptali na Friday for Future, jestli by měli místo páteční výuky jít do ulic a protestovat, tak 71% lidí řeklo, že ne. Že by se radši vlastně měli učit. Asi to je názor od názoru, možná, že někdo může si říct, dobře, na těch ulicích se možná toho naučí víc, někdo si myslí, že se naučí víc ve školách, to nechám na vás, ale vlastně nás to přivedlo k tomu projektu, který je zaměřený na aktivní občanství, a zase si myslím, že to je něco hodně v kontrastu s tím tradičním chápáním školy, kdy je to aktivní občanství o tom, že věci přehodnocuju, zpochybňuju, a škola vlastně dost často vede děti k tomu, co je správně a co je špatně, a hodnotí a předává nějakou zaběhnutou pravdu. Aktivní občanství je o nějakém risku, když to škola dost často vyžaduje poslušnost, a když tam ta poslušnost není, tak ji trestá. Jo. A zase škola spíš vede kvůli známkování k soutěživosti, kdežto v aktivním občanství tady máme nějaký snahu, pohled na celek, jednám nejenom v zájmu sama sebe, ale s pohledem na ty dopady. A tady si mám vystoupit z komfortní zóny, anebo naopak zapadnout do společnosti, zase jak ta škola připravuje na ten systém, najít si to zaměstnání. Tak si myslím, že jakoby pořád to, co řešíme na těch školách, tak i když se snažíme najít nějakou společnou řeč, tak pořád se jakoby setkáváme s nějakým takovýmhle kontrastem, kdy ta škola spíš zastává tyhle jako ten tradiční pohled. A jak jsem už říkala, tak projekt, na kterým teďka pracujeme, tak je Jihlava mi není fuk, on oficiálně se ten projekt jmenuje Město jako prostor pro kreativní učení, kde právě využíváme metody kreativního učení, tedy zapojujeme do spolupráce kulturní místy, kulturní aktéry, umělce, snažíme se o participaci dětí, aby vlastně co nejvíc věcí v těch projektech rozhodovali děti a hledali proto ty svoje důvody, aby dokázali se podílet na konkrétních věcech ve městě. Vlastně celý ten projekt je zaměřený na město Jihlava, takže na nějaké problémy, které možná jsou třeba i globální, ale měly by mít nějaký vztah přímo k svému městu. A jak už jsem mluvila předtím, tak na aktivní občanství. Vlastně teďka ten projekt rozjíždíme a v příštím roce od září budou ty projekty sedět na školách, jestli nám to teda pandemie dovolí. A měla by vzniknout žákovská televize a dlouhodobý programy a následně výstava a Peča Kuča, protože vlastně chceme dát dětem hlas, chceme, aby ten jejich názor byl slyšet. Takže není pro nás důležitý udělat výstavu na chodby do škol nebo představení pouze pro rodiče, ale vlastně pro tu veřejnost, a chceme co nejvíc zasáhnout město Jihlava a širokou veřejnost k nějakým tématům, který budou komunikovat děti. Jinak, kdybyste ještě tady o těch projektech chtěli vidět konkrétně, tak jak jsem říkala na začátku, tak je to na adrese Jihlava vzdělává kulturou, anebo já ještě tady mám nějaký, jsem se chtěla to podpořit nějakýma datama, ale o tom už bych teď asi nemluvila, nebo potom
Jihlava s odvahou CZ, tak tam je teďka ten aktuální nový projekt. Tak jo, já takhle za sebe.